Kravařský odpust je jednou z nejvyhledávanějších akcí léta nejenom na pražské, ale v celé České republice. Aby o atmosféru této akce nebyli ochuzeni ani klienti domova seniorů svaté Hedviky v Kravařích, pravidelně společně se zaměstnanci a dobrovolníky vyrazí na procházku do prostor Mezivodek, kde se nachází samotné centrum celého odpustového dění. V rámci procházky si prohlédnou nabídku pouťových atrakcí a zavzpomínají si na svá mladá léta, kdy se na kolotočích točili na řetízkáči nebo gondolách. Nakonec pak všichni usednou do prostor zahrady místní hasičské zbrojnice, kde je pro ně připraveno občerstvení. Letošní odpustové vycházce nakonec přálo i počasí a tak si pobyt na čerstvém vzduchu užili jak klienti, tak dobrovolníci a zaměstnanci domova.